Malí včelaři z Bobrové vyhráli pohár ministra zemědělství. Ahoj holky a kluci, pojďme si společně užít dnešní zprávičky. Včelařský kroužek Žihadla z Bobrové u Nového Města na Moravě zvítězil v 11. ročníku soutěže o pohár ministra zemědělství. Ocenění získal především za všechny aktivity, kterými šíří povědomí o včelách a dalších opylovatelích. Pohár přijel na základní školu do Bobrové předat ministr zemědělství Marek Výborný. Je to výsledek jejich celoroční činnosti, ocenění toho, že se věnují včelařství, ale také přírodě, krajině. Velká radost a jsem takový překvapený z toho všeho, že jsme to fakt vyhráli. My jsme z toho hrozně nadšení, protože to je náš největší pohár ve škole. Žihadla z Bobrové pak společně s ministrem zemědělství vysadila před školou lípu, která jednou bude pro včelky výborným zdrojem nektaru a pylu. Ukázala mu také malované úly, kde chovají včely. O ty je třeba pečovat i před blížící se zimou. Smetáčkem jsme vymetali včelí spad a z toho se vlastně dá zjistit, jestli ty včely mají nějakou nemoc nebo nějaký mor. Včelaři z Bobrové seznamují děti se životem včel prostřednictvím divadelní hry o slečně medulce, která slaví velký úspěch. Tento týden odehráli pro předškoláky z Nového Města na Moravě a okolí celkem 30 představení. Chtěli bychom trochu medu, naše kamarádka je nemocná. A tady máte med. Med je zdravý a proto se v naší divadelní hře z něho ta kamarádka uzdravila. Nadšený potlesk malých diváků je spolu s pohárem ministra zemědělství důkazem, že úsilí včelařského kroužku z Bobrové má smysl. Jejich aktivity nadále inspirují a šíří povědomí o důležitosti včel a dalších opylovatelů. Pro zprávičky David Štrub.